nortengerské opatství. To byla pro Ketrin vzrušující slova, která ji povznesla málem do extatického stavu. Její vděčné a poctěné srdce jen tak tak omezilo výrazivo nasnesitelně klidnou úroveň. Tak lichotivé pozvání, tak vřele vyjádřené přání, aby jim dělala společnost. Obsáhlo poctu i uklidnění, veškeré současné potěšení i budoucí naděje. A ona dychtivě souhlasila, jen s výhradou, že jí to musí schválit rodiče. Hned napíšu domů, vyjádřila se, a pokud nebudou proti, což bych řekla, že se nestane, Generál Tilny nebyl v tomto ohledu o nicméně optimistický, jelikož už se setkal s jejími úžasnými přáteli v Poltny Street a dosáhl jejich souhlasu s tímto přáním. Jestli se oni dokážou smířit s tím, že je na čas opustíte, vyvodil, můžeme očekávat stejně moudrý přístup i od ostatních lidí. V zápětí přidala svou upřímnou prozbu slečna Tilniová a až na onen nezbytný dotaz do Follertnu, to během několika minut byla téměř hotová věc. Během onoho dopoledne prožívala Ketrin pocity různého stupně napětí, jistoty a zklamání. Nyní se však bezpečně proměnili v naprostou blaženost. Téměř u vytržení s Henrym v srdci a nortengerským opatstvím na rtech, odspěchala domů napsat dopis. Manželé Morlandovi, spoléhající na soudnost přátel, jimž dceru už svěřili, nijak nepochybovali o vhodnosti známosti, která vznikala pod dozorem Elenových a obratem tudíž poslali okamžitý souhlas s její návštěvou v Gloucesteru. Tento schovývavý postoj, přestože v něj Katrin předem doufala, přispěl k jejímu přesvědčení, že se jí snad víc než komukoli jinému dostává přízně ze všech stran. V podobě přátel, osudu, okolností i příležitosti. Všechno jako by se spojovalo k jejímu prospěchu. Díky laskavosti svých prvořadých přátel, tedy manželů Elenových, se dostávala do situací, z nichž jí plynulo potěšení všeho druhu. Její pocity i náklonosti byly k jejímu štěstí opětovány. Ať se jí zalíbil kdokoliv, dokázala v něm vzbudit obdobné zalíbení. Izabelino přátelství si měla uchovat v postavení švagrové. Tylniovi, na jejíž příznivém mínění jí záleželo především, dokonce překonali její přání, když pro ní lichotivě navrhli pokračování jejich důvěrného vztahu. Měla se stát jejich hostem, jehož si sami vybrali, trávit několik týdnů pod touž střechou s osobou, jejíž společnosti si cenila nejvíc a krom toho všeho to měla být střecha opatství. Její slabost pro starobilé stavby se svou vřelostí řadila hned za slabost pro Henryho Tylnyho a hrady a opatství většinou dodávali kouzlo jejímu snění tam, kde je jeho obraz zcela nevyplnil. Zhlédnout a proskoumat hradby a strážní věž jednoho nebo ambity druhého, to bylo její niterné přání už po mnoho týdnů, i když navštívit je na delší čas než třeba na hodinu, se muselo vymykat veškerým tužbám. A přesto právě k tomu mělo dojít. Ačkoliv se s daleko větší pravděpodobností mohla ocitnout v obyčejném sídle, domě či domku, Nortenger se ukázal být opatstvím a ona v něm měla pobývat. Jeho dlouhé vlhké chodby, úzké cely a poničená kaple se měly stát každodenní kulisou a ona nemohla tak docela potlačit naději na nějaké legendy z minulosti, nějaké děsivé památky pozraněné a k záhubě odsouzené jebtišce.